Dobrej den, já vás vítám u nové série Točím s fanouškama. Naše první epizoda bude s fanouškem Grapem. Zdar. Já jsem moc rád, že Grape svolil a že pozval přijané a že je tady s náma, protože dneska si zahráme Skywars Duo na serveru Qplay. OK, máme tu první mapičku. Klidně si vem věci, které potřebuješ. Nějaký meč. Je tam Benně. Dobré. Nějaký bloky. Máš bloky? Jo. Já mám. Opatrně, tamhle se taky staví, jo. Oh, jdou na nás. Jdem na fighty, jo. Tak pojďte, borci. Mám jednoho. Jedno. Oh, on tě dostal. Ne. Hej. A on spadl. Oh, sakra, nabíhá na mě další. Dobrý, tak letím za tebou, prej. Zoberem scouta. Mám speedku, na chvilku. Jo, pěkný. Budem se muset dívat kolem sebe, kámo, tady je to nebezpečný. Tam máš věci v truhle nějaký. Pojď sred. Op, skáču. Záda. Mám pár aspekt. Bacha, Oni mě zabili? Aha, a mě jedno srdíčko mu zostalo. Vybereme tuto česku. Naproti beru. Dobré. Aha, tady jsou jenom si TNTčka. Co s tím mám dělat? Pozor, tam, na to. Záda nám jde někdo. Zober si věci. Tady nic není, kámo. V těch truhlách. Dobrý, v pohodě. V těch truhlách nic nebylo, já jsem měl doma... Já jsem tam mal veľa věcí. Jsem měl smůlu. Kámo, kam půjdem? Budem se držet někde? Ne, útočíme, okej. Dobře, jdu za tebou. Tady je hráč, pojď. Tady je. Aha, juláku. Je mrtvé. Jo, počkej, ty útočíš jinde, aha. No, já jsem tu. Tak já jsem útočil, hele, tamhle je střelec nějaký. Lučišník. Jo, trénuješ se, tak se tref, ale příště. Nemáš věci, zober si věci, dobré, máš jich. Co to měl, enderpearl, jo. Tak mal. Jednu jenom. Jednu, aha, dobré, no. No, tak krásná duha tamhle. Hele, tamhle jsou lajdáci. No víš. Co to bylo? Počkej, se staví. A hup! Tak ne. Kuk, tady jsem. No koukej, tady jsem. No jo. Hej, ty kde jsi? No, jsem za ním, teda tam. Jo. Já mám nějakého typka pomoct. Uzdraje. Zdravám. No, jabko. Kde jsi ty? Pomoc. Už běžím. Tady. Tu. Otoč se! Já! Tak, jak se ti to líbí teď, pane? Trošku jsme jim dali. Zdra, jdeme na něj. Je zvolava. Já? Bacha. Dobré, vyber si česky. O! Vítězství! My jsme vyhrali. Vítězství! Firework! Kámo, my jsme nejlíbíc tým, kámo, Grape. Over. Dobre, takže mapa Christmas, pozor, tam ja hodím spítku a hneď pôjdeme na stred, ale nemôžeme spadnúť. OK. Ako sa poznám, tak ja hneď prídem a spadnem, kúkaj. OK, jak hneď ideme na stred, co to znamená? OK, ja idem na stred. Grape, ja no, som... A ja som. Ty jsi taky spadnul. Ja. Znova desert, pojď. Daj. Znova desert, aha, já můžu vybírat mapu, aha, já jsem viděl. Jo, počkej, jako desert, jako pouše, já pořád říkám desert, jako že si dáme nějaký moučník, ne? A jako desert, jako poušť, aha, už to chápu.
Hele, budeme muset nějak pomalu, kámo. Hele, hráči, tady vpravo. Lajdák. Ou, oh, se jim nějak seká to. Ou, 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 ou. Žiješ? Hej, jem, žijem. Záda, záda. Tu máš prilbu. Prilbu, zober si. Pozor, jde, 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 jde. Oh. Hajdák. Ou, oh, ou, oh, ou, oh, ou, oh, ou. Oh. Nice, to ti to trochu zpravilo, okej. Okay. A trošičku, no. Hele, hráč, hráč, bacha. Ty vole, ten je dobré. Bacha, bacha, likuje mě. Co? No. Mal strenčku, no. Aha. A tohle byla zrovna dobrý run. A nemali jsme tam jít tak, víš. Bez hlavy. Já tak jako jsem čekal, že ho zabijem, když jsme ve dvoch. Víš, tak je akčné, ne na to video, víš? Bude to jo, tak... akce, budeme mít akčně. Akční video, víš? Dáš, že... Dáš, že je akčné video, ne? Jasně, dám něco jako akční, akce jak z Kobry 11. Hej. Taky mám, že mám bloky. Našel jsem luk. Moment. Pojď. Už jsem tady. Tady máš helmu. Tak. Okay. Lávu, pojď. Vylísa. Oni mají oba to. Dobrý věci docela. Tam bacha, až netrefí. Ou, oh, aha, až netrefí mě teda. Jdem do boja. Hajzle, lejdák. Vypadni. Dole. Ou. Oh. Kam zmizel? Ten čo robil? Kam zmizel? On se odbojil asi. Máš nějaké věci? Máš nějaké věci? Ne, tam jsou dole. Oh, bacha, zdrej. Zdrej. Dobre, počkaj, tu. Ne. Aha, já jsem mrtvý. Ale bacha, tam už jde. Jde lajdák. Jde, neskoč. Má nanuk. Je nanuk. Bacha, on tě... Oni budou... Ne, nechoď, z boku. Z boku tě budou chtít. Ten pojď, no, pojď. Čekáme. Ten pojď, ten pojď. Ou, dobře ty. O, lízkej ho, mám ho. Lízkej ho. Nice, pěkně. On se odpojil. Ne, ono to vypadá jak kdyby, o co to bylo, a jo, ty spadl se. Za nama hráči. Pojď, jdem na něho. Enderper, tu máš jednu enderperu. Já mám, když tak jednu. Ok. Ale může mít spolu, no, jdem, tam je hráč, tady je. Tady je. Hovado. Dobré. Ten... Pěkně, grape. Dobré, pojď si zobrať věci. Rifle je. Jo, beru je. Tam nic je tam něco, ani? Ne. Ani headtap tej. Jenom bloky tam byly. Ale tady na středu jsou dva týmy, necháme je rozsekat se navzájem a potom běhne. No hej, nechaj, chceš nějaké regenera... No, na tu máš. Já mám jabíčka. Ale klidně, no. A už se rozsekali, jdem na ně. Máme špičku. Ne, počkej, ne? Ještě se sekaj. Hop, a jdem na tamtý. Ty jsou dva. Portuju se na ně. Jeden. Uniká. Uniká. Neunikl. O! Grape! Kam se letěl? Já jsem trošku zahučal. Je to rebel! Pojď, on... Nemají dobré věci, pojď, to jich dáš. Ty máš lepší. No, pojď, no, zabij jednoho a potom zabij jedného a potom chod na druhého. A teraz dám na štrenčku a zabij ho. Pěkná. Ty vole. Málem jsem se pochcal, nebudu říct. Tam máte velegny, zuber si. Nebudu říkat, že jsem se málem pokadil.
On prechádza z ostrovu na ostrovy. Mm. Dávaj, doprava, pojď doprava, doprava, doprava. Ja vím, on je tamhle. On je na, ako, keď sa díváš doprava na ten ostrov, a potom na ďalší ostrov. A ešte jeden ostrov, a tam je. Pozor, no, má... No, ty... Jo, už ho vidím. Lukázník jeden, ja nemám šípy, nepořádám. Budeš šípovat, lajdáku? Hej, buď. Ty vole, tady tak, asi... Ty... Tak si počkaj na refill znova a potom si zober, ak budem Ender Pearly, no tak Ender Pearly. Zober mu všetky veci, čo tam má, aby nemal, veš? Dobre. Jo, tak poď sem. Dobre. Máš Ender Pearly? Jo, končíš. Ej, dobre. Teď si ho nezabiju, tak sem... On je tam, kde bol, on je tam, kde bol. Potom by si počul. Poď, přestřelování. Však máš Ender Pearly. Či? Ja ho nahituju. Dobre, no a teraz? On je, on tam je schovatý, to nemá šancu. Chod si Ender Pearly. Počkej. Hop. Naj, hitol si ho? Aha, nevie odkiaľ. Chod si tam Ender Pearly. Ty vole, vole. Napravo, napravo, pozor, pozor. Oho, vypadni. Ty si to vyhral, dobre. Kuria. Jo. Ja som sa tak lekl. Ty vole. Pekne, pekne. Nice. Ja doufám, že sa vám dnešní videjko líbilo. Určite zanechte like. Odběr či hezký komentář a určitě se podívejte taky na Grejpův kanál, který bude v popisku videa. Nezapomeňte se taky podívat na naše instagramové účty. Máš Instagram, Grejpe? Mám. Máš? Tak ten tam bude samozřejmě také, takže se můžete juknout, dát tam sdílet nebo dát tam lajčík, odběr, aby vám neunikly nová videa. To by bylo vše a zase někdy nazdár. Můžeš pozdravit, Grejpe, třeba. Dojdeňa. Pekné.